Mě s takými velkými ramenami do středu dali. Papa. Papa. A kam sa ide? Ja si pláž ideme. Na pláž? Ešte budem prekvapený. Líbí sa ti dali? Jo. To sa ti líbí? Lepšie než Praha. 100%. Kde by si chtěl ty žít? Na Bali. Na Bali? Byl jsi tam? Jak to tam? Jeden by tu mal zůstat a dávat pozor na věci, si myslím. Ne. To bude kameraman. Ano, kameraman. Nepřiznal by to. Jedeš. Jedeš. Ale môžeme to takto povedať súkromí, že mám najmenej svalov a aj tak robím najlepší content. Jasne, tak to býva, veď. No, však... A majú sa chalani ešte čo učiť. Ne ten bicák, jsi unavenej, co? Jsi unavenej, co? No je vidět, že jsme prváci, no. Oskare! Oskare, dělej! Prosím, podrž věci. Chceš portrét nebo normální? Vyfoť to úplně. Hele. A tam je vidět i to Včko, jo? Ano. Ten hotel. Úsměv. Ukáž, počkej. Ukáž? A ještě záda, počkej, ještě záda, ty mám taky dobrý. Asi mám dobré. Úplne bomba, Vášimo. To vidíš. Výborné, thank you. Právě vypadá gaťa, jak tam svoje čekajú. Dávaš sušinko. Delicious. Máš rád suši? Strašně. Veľa bielkovín tam je. A keby nebolo? Tak by som nemal rád. Je to mokrý až na dno a slaný. No humus to. Zlatý máchač, zlatý máchač. Zlatý batén. Já jsem celý úplně... To je mokrý, co? Teď. Ještě 1, 3, 2, 1. Nejdřív stálo zadek, pak stála tady tahle část, pak stála ta, která je úplně naproti na druhé straně a pak teprve začali stavět jakoby ty část mezi tím. Haló. Ale koukejte se nahoru. Pojďte spolu. Haló. Jak se jmenuje ten chrám, u kterého sedíme? A kdo je architektem? Ano. Nejdřív, jak se to jmenuje? Sagrada Familie a architektor je Antonio Gaudí. Správně.